Hoši, to zas bylo něco, ten poslední fotbálek, to vám teda povím. Takže nejdřív odsunu rande s Irenkou na pozdějc, protože zápas začíná od 7. Říká mi, Irčo, za 2 hoďky je po mači, hned pak mažu za tebou, žádný pivko, nic. A tak byla spruzená, ale dobrý, no. Pak jsem si řekl, že ji překvapím. Salátek, šunčička, chlebíčky. Takže to všecko připravuju doma, mezi tím si napouštím vanu, abych se pak nezdržoval, chápeš, jo? No a juknu na hodinky, kolikže je, a ono, tyhle, skoro 6:30. No tak jsem tam naflákal zbytek té šunky, něco jsem na sebe hodil a mažu ven. Fotbal. Super. Ale tam to lítalo, to byla paráda. Irenka, nastrojená v šatičkách. Cestou domů v obíračka, rozumíš? No a doma potopa. Já blbec zapomněl na tu vanu. Takže sousedka tam běhá s kýblema, všude voda. Iren se hned flákla nějaký mokrý hadr do ruky a do mě začne hučet, že jsem jim jako zničil obrazy za 1 000 000 korun. To bych tu mazanici chtěl teda vidět za 1 000 000. No tak jak říkám, hoši, no. Průšvih na všech frontách.